Krásný podvečer, milí diváci, vítejte u živého vysílání na téma přisedlíkologie, kvazibytosti, entity a bude nám tady o tom dneska povídat Míra Zelenka, výjimečně tedy bez kamery. Ahoj. Ahoj. My jsme si před vysíláním jsme si říkali, že má Míra slabý internet a že je přeci jenom důležité, abyste ho vůbec slyšeli, takže aby ten internet nebyl tolik zatěžován přenosem obrazu, tak i když Míra v posledních pár vysíláních byl vidět, tak dneska vidět nebude z důvodu, aby jsme ho vůbec slyšeli, aby nám nevypadával a tak dále. Takže doufejme, že bude internet v pořádku. A jinak teda dneska máme to oblíbené téma přisedlíci, kvazibytosti, entity nebo celkově to budeme probírat. Nebude to tak, jak jste zvyklí, že je nějaká úvodní přednáška nebo teorie. Budeme spoléhat na vaše dotazy a budeme odpovídat, já teda taky, ale samozřejmě přenechám to především Mírovi, odpovídat na vaše zvídavé dotazy na toto téma. Takže určitě pište, jakékoliv otázky byste chtěli zodpovědět. No a já nevím, jestli ještě něco chci říct na začátek, nebo jestli ti můžu teda položit první otázku. Já jsem jenom chtěl říct, že jako to vysvětlení, že prostě teď tady nějak prostě nefunguje internet, tady kde jsem, takže jedu přes hotspot, jo. A když je tam ten obraz, tak to bere hodně dat a tak, takže by to nebylo úplně dobrý, no. Jo, já ale myslím, tak, že... Už mě lidi viděli. A... Jo, jenom... tak... Ještě teda jenom k tomu tématu jsem chtěl říct, že zrovna teda jsem se dneska vrátil ze Slovenska, kde jsem měl seminář od čtvrtka do neděle. Že jo. Já jenom vysvětluji, že k tomu tématu přisedlíkové se a přidružení paraziti se věnuje v podstatě den celý. Jo. Takže to není problém, že bych nedokázal mluvit o tom dostatečně dlouho, ale ty věci za prvé už tady pořád byl o tom, za druhé se můžou podívat i teda na mé stránky, kde je přímo teda článek, který se jmenuje Přisedlíkologie, ale je spíše právě vhodné využít toho pro ty otázky. Že jo? I na tom semináři, tak ten seminář je bohatší o to, že se lidi můžou ptát, že říkám perličky a příklady ze života, jo, který jsou někdy jako... Já nevím, jak je to možné, ale my máme taková vážná duchovní témata a tam je samá legrace. Na tom semináři. Já mám připraveno v zásobě takových 6-7 oblíbených vtipů, který ve většině případů jsou jako k tématu, jo. No tak můžeš rozehřát diváky jedním vtipem. To nemůžu, protože už bych neměl co vyprávět na semináři, kdyby přijeli. Jo. Jinak no. Jsem chtěl, jestli to můžu využít, tak právě bude seminář teďko v červenci. Já to pak ještě zopakuju někdy uprostřed. Od 24. do 27. července bude vícedenní seminář v Beskydech, kam jezdíme v H-resortu Kunčice pod Ondřejníkem. Protože jsme chtěli být těm lidem vstříc, těm, co teda jako třeba i učitelům, kteří mají více času přes ty prázdniny, protože taky nám vybouch jeden seminář v tom Chorvatsku, kdy jsme měli domluvený termín všechno, no, pak napsal ten majitel rezortu, že prostě tam vzal někoho jiného. Tak my teda jdeme do toho Chorvatska teďko v tom červnu a tak se ještě pokusíme nějaký rezort zajistit. No. Protože ten minulej, ten fakt byl perfektní v tom, ono je to těžký, že jo, s tím rezortem, to nemůže být úplně nic, jaký rezort. Zaprvé teda nechci rezort, který by byl, já nevím, kilometr od moře, a za druhý je ještě docela důležitá věc, aby tam bylo kde meditovat. Jo. Třeba jak jsme byli v té Maljaluce, tak tam prostě není kde meditovat. Jo. Ideálně je, i když je tam nějaká místnost vevnitř, kdyby pršelo, což naštěstí se nám nikdy nestalo. Ale my jsme meditovali vždycky u moře, že jo. Ale dělali jsme meditaci kolem pátý
A teď tam byly dvě polky. Jedna byla na břehu a druhá byla 20 metrů ve vodě. A teď si povídali, že jo. A jak tam byla ta meditace, tak se to snažili překřičet. Jo? Úplně výborný. No. Takže ideální je, když je tam nějaký ten prostor na tu meditaci. Já to říkám možná ze široka, ale třeba mezi posluchači by se někdo našel, kdo by o tom něco mohl vědět. No. Nebo o tom jakože nějakým to rezortu třeba. Já jsem jenom chtěl říct, že k těm dotazům, že se potom může stát, že se budou některé dotazy opakovat nebo že budou prostě položené jinak, ale budou mít stejný význam, takže to pak třeba číst nebudu, takže aby si pak někdo třeba nemyslel, že jsem přeskočil jeho dotaz, protože nemá smysl se ptát na dotaz na začátku a na konci vysílání, když ty dotazy budou stejný. Takže můžeme tedy začít tím, co to vlastně je přisedlík. No, určitě. Tak je ono vůbec obecně, jo. Je nutné rozlišovat různé druhy a formy parazitismu a parazitu, že jo. Protože třeba ty přisedlé duše, protože svým způsobem to je parazit, i když jsou to kolikrát i hodné duše, no ne, nejsou to všechno nějaké špatné duše, které tady zabloudily, jo. Ale přece jenom parazitují na energii toho nositele, takže přece jenom jsou to parazité. Ale jsou to pod množinou množiny všech parazitů a další pod množinou těch jemně hmotných parazitů. Ale principiálně přisedlíci a usedlíci, jinak ten rozdíl je v tom, spočívá v tom, že přisedlíci jsou přivtělení k nějakému člověku, než to usedlíci, ty jsou na určité usedlosti, byt, rodinný domek a podobně. Trochu složitější, když teda předbíhám poněkud, u těch usedlíků je to, když jsou v tom domě, tak je to jednodušší trochu. Z pohledu, který teda teď blíže osvítím, ale když jsou v bytě, no tak když je to nějaký činžák, tak on ten usedlík nesedí jen často nesedí jenom v bytě, ale on si jako chodí cucat tu energii různě po tom činžáku nebo paneláku. Ale principiálně, teda bych se vrátil k myšlence základní, tak přisedlík i ten usedlík je duše zemřelého, který neodešel nahoru do barda. A protože nemá tělo, nemá čakry, nemá energii, tak se k někomu přivtělí. Úplně zjednodušeně řečeno, samozřejmě ty důvody, těch důvodů, proč ty přisedlíci neodejdou nahoru a proč se přisednou ke konkrétnímu člověku, těch je více, ale uvidíme, jestli nebudou dotazy, tak bych potom to třeba objasnil, protože to je obvyklý dotaz, už jsem tam mám pocit i zahlédl, jeden z těch dotazů, který se ptá, jako čím se říží, jestli někoho přisedlící nevšenou a někoho se chytá jak mouchy na lep. Takže já nevím, si to pro ten úvod stačí takhle. Mm-hmm. Myslím, že tam jiný žádný dotaz není. Teda. Jestli máš ty nějaký dotaz? Nebo ještě se k tomu samozřejmě, ale v názvu jsou ještě kvazibytosti entity, tak já třeba, jestli by si ještě mohl říct, jasně. Když třeba člověk se jako necítí dobře, může mít nějaký problém a teďkon si řekne dobře, tak můžu mít přisedlíka, nebo, a teď jestli by si mohl říct, co ještě nebo vnímáš. Nebo parazitickou kvazibytost, a nebo může dělat neplechu takzvaný astrální parazit. Jo? To jsou, já říkám obecně, velmi zjednodušeně řečeno, příčiny zdravotních a životních potíží jsou karmické příčiny, přisedlíci, usedlíci, parazitické kvazibytosti a astrální parazité. Jinak upozorňuji vždycky, že na tu věc, že tak, já jsem si říkal,
co se stalo, takže ten internet bohužel tedy zlobí. A já teda tady k tomu, samozřejmě ty astrální entity, já to mám v té tabulce v rámci metody, pokud byste měli i zájem, mám nějaký video starý, kde o tom mluvím, co všechno tam je. Tak, dobrý, tak. A já jsem do toho rychle skočil a zapomněl jsem, co... A to jsem si to pamatoval, co si řekl jako poslední. Ale bylo to hned, jak si vypadnul, takže... Jo, jo. Takže no, já jenom se vrátím k té myšlence, že ta v podstatě, když má člověk přísedlíka nebo tu parazitskou kvazibytost, tak se nám neděje nic náhodou, tak je to také karmickou příčinou. Jo? To znamená, já tady, když jsem udělal to dělení na ty 4 případy, tak vlastně myslím ty karmické příčiny, pokud to není přísedlík, usedlík nebo parazitská kvazibytost nebo astrální parazit. Ta parazitická kvazibytost, proč kvazibytost? Protože to je jako bytost. Není to bytost, to znamená, není to bytost, která by měla vlastní svobodnou vůli, je to něco jako program, jo? Který vlastně, takže ta parazitická kvazibytost, trochu nepřesně řečeno, může jednat pouze v souladu s algoritmem toho programu, který ho stvořil. To je ten velký rozdíl. Jinak, co se týče škodlivosti, tak je to taky někdy pěkný prevít. A ta poslední kategorie, to jsou astrální parazité a to jsou bytosti, které už jsou zase bytosti, mají to svobodnou vůli, a ty se vyskytují v astrální realitě, to znamená v okamžiku, když ve spánku sníme, tak oni jsou to proč paraziti, protože mají zájem o naší energii a oni mají schopnost si z našeho podvědomí vytáhnout to, čeho se bojíme a potom vytvořit takovou situaci, a ta energie, ta emoce toho strachu, tak ty negativní emoce jsou, jako by se dalo říct, jejich potravou. Jo? Já jenom teda u těch astrálních parazitů, protože mám samozřejmě zkušenosti z těch seminářů, já vždycky uvádím příklad, který jsem viděl za dětství a 90, možná 100% účastníků vždycky jako přikivuje, že se jim to dělo v dětství taky. Jo. Klasická taková ukázka. Říkám v dětství. Protože jsem bydlel v druhém patře, tak prostě jdu ve snu, jdu po schodech a za mnou nějaká polednice nebo nějaká takováhle bytost. A teď ona mě dohání a já nemůžu jít rychleji, bych chtěl být, jako když nohy se prodírají medem, že jo, a ona mě stále dohání a mám samozřejmě strach, no. A když už se blíží, tak se člověk většinou zbudí. Což je klasická ukázka teda toho práce těch astrálních parazitů. Ale říkám, když se zeptám na semináři, kdo tuhle zkušenost má, tak snad zvednou vždycky všichni ruku, jo. Ale je to taková nepříjemná ty astrální, jako nepříjemný fenomén, ty astrální parazité. U těch dospělých to bývá většinou formulováno tak, že jdou spát a ráno se probudí a mají méně energie a jsou unovenější, než když si šli večer lehnout. Jo. Velice nepříjemné to u dětí, malých dětí, protože ty se budějí a prchají k rodičům do postele a prostě... Já už jsem to tady možná i říkal, ale dostal, jako klasická ukázka. Jo? Dostal jsem dopis po té, co jsem teda vlastně vysvětlil, co má dělat, to znamená, že má dělat večer před spaním ochranné vajíčko, tak ona, ta žena mi napsala, matka nějakých 2 dětí malých, tak mi napsala, pane Zelenka, moc vám děkuju. Konečně jsem se po 2 letech 2 noci za sebou vyspala. Jo?
Protože ty děti, jak se udělá to ochranné vajíčko, tak ty astrální paraziti na ně nemohou, přestanou je strašit a děti spějí. Tak. Mm-hmm. Je to kraťonký úvod, můžu samozřejmě kdykoliv cokoliv rozvést. Jasně. Můžu na tohle téma mluvit celý den, takže. No, tak to už necháme na divácích, ale tady byl přímo dotaz, teda, což bychom taky měli rovnou říct. Chci se zeptat, Tyranský, od čím kolegyně loni zemřel, zůstal v domě a kolegyně působí fyzické bolesti, zdravotní problémy. Jak ho poslat pryč? Její matka ho tam chce. No, tak celkově k tomu, anebo pak všeobecně, jakoby co s tím, tak jako. Tak obecně přisedlíci a usedlíci jsou bytosti, teda, nebo duše, kterým zemřelo tělo a odvádí se, já je odvádím pomocí speciálního teda postupu, ale kdo má zájem si ho odvést, tak je meditace na mých stránkách na odvedení přisedlíka. A když si lidi pustí a budou postupovat podle toho, je tam vysoká úspěšnost. Říkám, už se to naučilo hodně lidí a hodně lidem se to podařilo. Jo. Což jako poznají někteří lidé, protože jsou různý stupeň, můžeme to nazvat senzibility nebo těch paranormálních schopností. Já tom, ono poprvé řečeno, lidi se toho jako do určitý míry, nechci říct boji, ale nevěří si, protože mají pocit, že to je něco paranormálního, jo. Ale ono je to naprosto normální, jo. Naučí se to opravdu kde kdo a pak si odvádějí ty lidi, ty přisedlíky úplně sami a jsou lidi, kteří se to naučili a odvádějí druhým lidem a jedna mladá žena mi po roce napsala, že už odvedla 300 přisedlíků. Ale já se omlouvám teď, že nebudu mluvit jenom o tomto fenoménu, ale obecně, co se týče nějaké této aktivity, lidi si prostě nevěří. Jo? Oni jsou přesvědčeni, že tady je pár vyvolených lidí, kteří něco takového umí, ale ani to nevyzkouší, protože jsou přesvědčeni, že oni to nedokážou. Takže to je v mnoha oblastech, jo, nejenom teda při odvádění přísedlíku. Proč se to lidem nedaří, je nevíra, jo, v to, že to dokážou. Samozřejmě, když jsem si jistý, že to nedokážu, no tak jak to může dopadnout? No tak to nedokážu, že? Takže konkrétní odpověď na to, na mých stránkách v rubrice ke stažení jsou meditace a tam je meditace na odvedení přisedlíka. To si, je možnost si to pustit, jako uvádím, na nečisto, pak už člověk ví, co v tom je, a pak si to pustit a opravdu si představit konkrétního člověka, tady v daném případě toho usedlíka, popovídat si s ním, odvezu nahoru do barda. Tak k tomu se můžeme i zeptat na otázku, co vlastně takový přisedlík může způsobovat, nebo jaké jsou projevy, že mám na sobě přisedlíka a pak usedlíka doma. Tak. No, tak to je právě velice různorodá škála, že? Protože principiálně vždy každý přisedlík či usedlík odebírá energii. Protože on tu energii nemá, jo, protože přišel ty čakry, ale zase záleží, ke komu se přivtělí. Že jo. Jsou lidé, kteří jsou nabití energií a ty toho přisedlíka z tohohle pohledu ani nepoznají. Jo. Nepoznají, protože mají ty energie tolik, tak se to ani nevšimnou. Ale oni ty přisedlíci mají jiné škodlivé účinky. Ono je to složitý, protože říkám, na tom semináři je to daleko lepší k vysvětlení, ale existuje něco jako osobní morfogenetické pole, což je pole návyků. Ale návykem je všechno. To není, neznamená, že návykem je si čistit zuby ráno a večer. Že? Návykem je i nemoc. A oni si
často prostě jak se přivtělí, tak ty svoje návyky se dostanou do toho pole návyků toho nositele a oni potom mají třeba příznaky nebo i nemoc, kterou měl teda ten přísedík během života. Což je většinou, jak bych to řekl, slovo nepříjemné, no dejme tomu, budeme tomu říkat nepříjemné, z toho pohledu, že když jdou k doktorovi, k lékařům, tak nezjistí žádné příčiny fyziologické. Jo. Ale ty lidi přesto jim špatně mají tu nemoc. Jo. Někdy potom si ty lékaři, kteří nevidí, co to je přísedlík, a těch je velká většina, ale už jako pracuji s lékaři, kteří ke mně posílají lidi, jo, který už s tím fenomenem jsou seznámeni a vědí, že to pomáhá, tak většinou nevidí o existenci přísedlíku, no a pak někdy mají i tendenci podezírat ty lidi z toho, že jsou to simulanti. Odpověděl jsem zcela na tu otázku nebo ještě něco? Jo, a říkal jsi o těch usedlících, že jo? Tam. Usedlíci je v podstatě principiálně stejný fenomén. Jo, tam je jediný rozdíl, že oni se nepřivtělí člověku, ale zůstávají na určité usedlosti nebo nemovitosti a tu energii cucají z jednotlivých těch lidí. Jo. Svým způsobem by se dalo říct, že možná jsou méně nebezpeční, protože třeba nepřenášejí tak jako ty přísedlíci svoje návyky. Jenom ještě upozorňuji, ty návyky to nemusí být jenom nemoce nebo něco podobného. Že jo? Klasická ukázka jsou alkoholici, že jo? Který potom jako se snaží tahat do hospody toho, aby si užili, ale prostě to jsou návyky jako všeho druhu, ale i ty nemoce. Když to ten usedlík, ten se nepřivtělí, takže ten se projevuje především tím, že odebírá energii. Kromě toho, že třeba různě haraší a bouchá tak po bytě. A jinak u ty usedlíků ty kočky a psy, zejména kočky, je vidí. Jo? Takže často potom lidi jako říkají, no tak ta kočka nám pořád kouká do jednoho místa, nebo i ten pes, a pes jako štěká, a nebo mají tendenci se toho bát a utéct, nechtějí třeba vstoupit do té místnosti, kde bývá ten usedlík. Mm-hmm. Malé děti taky někdy. Mají tendenci je vnímat. Já vím, že mi jeden kamarád říkal, jeho manželka měla přísedlíka a on mi říkal, tatínku, prosím tě, nezlob se na maminku, ono za to nemůže, to dělá tam ten pán nebo něco takového. A pak, když jsem ho odvedl, tak říkal, tak dcera říkala, už tady není. Já jsem měl tykonc zkušenost, že mám tady v koupelně mám světýlko, který je na pohyb, na senzor a mám ho tady už x měsíců. No a teď jsem přišel z jedné akce a říkám prostě, že cítím nějakýho toho přisedlíka, tak jsem vlastně odvedl a říkal jsem si, že furt mi není jako úplně dobře, ale už mi to říkalo, že přisedlíka nemám, to kyvadlo, ne, tak jsem to nechal bejt. A teď jsem si lehnul a najednou se lampička rozsvítila v té koupelně. Jo. A já jsem čekal, protože ona vždycky svítila 15 sekund, takže 15 sekund zhasla, tak říkám, dobrý, tak to asi nějaká vada. Tak jsem si lehnul a za pár vteřin zase se rozsvítila. No a jakmile to takto udělal asi po šestý, tak jsem vzal kyvadlo, zjistil jsem, že tam je usedlík, odvedl jsem ho a lampička už se nerozsvítila. Takže, ale se tam pohybovala, tím lampička svítila. No a od té doby se mi to nestalo. Prostě bylo to poprvé, protože jak říkám, mám jí tady x měsíců a bylo to poprvé, co se mi to stalo, takže jsem hned jako věděl, že tady něco je. Takže i tyhle ty věci, aby si lidi jako nemysleli, že jim tam v uvozovkách, já nevím, že jsou blázni, že se jim něco rozsvěcuje, zasíná, nebo že slyší nějaký zvuky, můžou to být takovýhle projevy. Jo, takže. Je to tak. Já se omlouvám, že teďko
přejdu do úplně jako jiné oblasti, ale moje zkušenost s různými záchody, kde když jde člověk jako čůra do té mušle a oni tam mají krátký interval na to, když to rozsvítí, jo, tak potom tu jednou rukou člověk musí mávat. Jo. Takže je to komplikovaný trošku. Jo, někdy je to opravdu otravné. Tak, podíváme se, no tak pojďme si teda říct, čím se řídí to, že někoho si přisedlíci nevšimnou a na někoho se chytají jako mouchy na lep. Tak tam jsou v podstatě, jako by se dalo říct, do určité míry dva aspekty. Jedním aspektem je to, že lidé, co mají dobrou energetickou ochranu, můžeme to taky říkat, jemně hmotný imunitní systém, když ta energetická ochrana se mi zdá lepší, dělají si třeba ochranné vajíčko nebo mají hodně energie, tak ty přisedlíci se tam prostě nedostanou. Neprovrtají se skrz ochranné vajíčko. Ale to právě jedna známá takový lapač přisedlíku, která ví, že je kamarádka někoho, kdo ty přisedlíky odvádí, tak potom ta přisedlice vyprávěla, já jsem tam nemohla skrz to vajíčko dostat, protože jsem chtěla jít nahoru. Já jsem se provrtávala pracně tím ochranným vajíčkem. Ale druhý ten fenomen je, že prostě jsou jako lidé a bývají to dost často děti, jo, které mají, já nevím, bych to úplně přesně popsal, mají prostě tak jako příjemné, čisté energie, že ze strany těch přisedlíků je o to větší zájem. Já vím u jedné vnučky, jo, ten případ, tam jsem odváděl tolik těch přisedlíků. Jo. Ale dost často se to v poslední době děje, protože to morfognické pole, což je dobrá věc, teda se do toho dostává, do toho morfognického pole, ta informace o tom, že ty přisedlíci se dají odvádět nahoru, takže ty přisedlíci, protože mezi nima je nemalé množství, kteří už chtějí jít nahoru, ale neumějí, tak prostě si vyhledávají u někoho, u kterého je předpoklad, že jim ten přisedlík bude odveden. Jo. A co můžou lidi takhle dělat, kdyby si třeba chtěli lidi jako poradit, co dělat pro to, aby se jim zvyšovala, řekněme, ta rezistence vůči tomu, aby nachytali nějaké entity nebo přisedlíky? Tak samozřejmě jsou to obecné informace nebo obecné návody na to, jak si zesilovat vůbec energie. Já doporučuji třeba tu meditaci, která je na mých stránkách na energii prvních třech čaker. No a pak je dobré si dělat opravdu to ochranné vajíčko. Jako třeba hodně dětí, já bych si dokonce možná troufnul tvrdit, že tak 50% malých dětí chytne přisedlíka po očkování. Jo. Teďko nemluvím o koronaviru, teď mluvím obecně o očkování, protože pro to malé dítě, když mu tam bodnou, tak je to šok, potom přijde ta reakce toho těla, takže se oslabí ta energetická ochrana i ten jemně hmotný imunitní systém. Takže třeba u těch, zase to vždycky doporučuji, před očkování, když už teda se tomu nedá vyhnout, tomu očkování, tak před tím očkováním i po tom očkování udělat pečlivě tomu dítěti ochranné vajíčko. A k tomu se váže dotaz. Můžete prosím na konci konkretizovat, jak udělat i sám sobě ochranné vajíčko? Nemůžu. Ne, jasně, já migraci. Ale jako podívejte se na mé stránky webové, tam je rubrika ke stažení a jsou tam meditace. A je tam v každé té meditaci
ať už se jedná o jakoukoliv, na začátku se dělá ochranné vajíčko. Pokud nechcete poslouchat meditaci, protože o to nemáte zájem, nebo se toho bojíte, to je jedno, tak je tam meditace na vytvoření ochranného vajíčka. Jo, to znamená, ve všech meditacích se dostává do alfarytmu, pak se vytvoří ochranné vajíčko a pak se pracuje podle toho, čeho se ta meditace týká. Ale kromě toho je tam jenom pouze meditace na vytvoření ochranného vajíčka. Čímž nechci říct, že každý si musí dělat ochranné vajíčko tímto postupem. Ale tam je ten postup, jak se to ochranné vajíčko tvoří a pak si člověk může dělat už sám v zrychlené podobě. Jinak opět na mých stránkách, když se tam vlevo je vyhledávání, že jo. To je právě bylo třeba na těch stránkách. Jsem si říkal, pro Boha, proč ty lidi si to tam nezadají? Ale ono tam bylo search a nebylo tam vyhledat, jo, takže jsme to změnili a tím se zvýšila. Takže tam se prostě dá cokoliv zadat a vyjede nějaký konkrétní článek, kde se to popisuje. Ale říkám, úplně nejlepší je si to pustit tu meditaci. Ona trvá 8 minut, jo. Ale to není potřeba si dělat pokaždý, že to je jenom se člověk tam naučí ten postup a pak ho může kdykoliv jako uplatňovat už jenom teda vlastně. Říkám, to třeba stačí, když člověk jde do práce, jo. Při řízení, nevím, no to bych asi nedělal, ale když jede pravníma prostředka nebo jakkoliv, tak prostě si může to ochranné vajíčko udělat. Já nevím, to je fakt na 2 minuty, jo, když se to ty lidi naučí. Mm-hmm. Tak, no. Pomáhá na přisedlíky vykuřovadla čistící směsi svíčky? Osobně si myslím, že ne. Že to, říkám, já si myslím, to vůbec nepomáhá. Ale problém je ten, že já se snažím vždycky mluvit hlavně ze své osobní zkušenosti. Že jo? Ale já se do kontaktu s přisedlíkem, který odejde na základě oné smíčky, nedostanu, protože když už tam není, tak s ním nemůžu komunikovat a nemůžu se dovědět, jako že šel nahoru, protože mu ta svíčka vonila nebo nevonila a podobně. Ale myslím si, že ne, protože tam je podstatné to, že by měl jít do toho tunelu a ta svíčka asi jako nepomůže. Ale jak už jsem řekl několikrát, nikdy neřeknu nikdy. No, já si to teda myslím taky, že to na to nepomůže. Dokonce i ani na ty úsedlíky se používá šalvěj a sypat sůl do rohu a takové. Já si myslím, že to odvedení je asi nejúčinnější způsob. Jako, já když se nad tím zamyslím čistě logicky, proč když je tam šalvej, proč by měl jít úsedlík jako do barda, jo? Teoreticky nemusí mít rád šalvy a bude vodům dál, jo, ale ty úsedlíci většinou bývají fixováni na tu konkrétní nemovitost, takže nemyslím si, že by to mělo ten účinek. Mm-hmm. Tady ještě k tomu. Jo. Dobrý den, Ondřej. Co jste říkal o tom světýlku, tak mě se někdy kolem 4 ráno rozsvěcoval displej na mobilu. O tom třeba mluvila Markéta von Burg Sanitou, myslím, ve vysílání. Mm-hmm. Prosím, jak je lepší poslouchat meditaci? Sluchátka nebo reproduktory? Děkuji. Já se omlouval, že odbočím, ale já bych teda v první řadě hlavně teda neměl u postele zapnutý mobil. Jo. Buď to bych ho dal daleko, nebo bych ho vypnul. Ale třeba někdo musí z nějakých důvodů ho tam mít. Ale já osobně doporučuji reproduktory, protože je tam nějaká meditační hudba, což je vibrace. Vibrace,
Tu meditační hru jsem skládal. Já se zaměřím na tu speciální čakru, třeba s kterou se pracuje, a ta vibrace, samozřejmě ten zvuk je vibrace, která ovlivňuje celé tělo. Tak bych vždycky doporučil repráky, ale samozřejmě je otázka, jaké. Jo? Jestli jsou to šumítka, no tak asi to tu vibraci nedá, protože většinou jsou teda hluboké tóny. Jo? Jinak teda, když odbočím, doporučuji například tu meditační hudbu, protože ještě upozorňuji, že je možné si tam kromě teda těch meditací, je možné si stáhnout samotnou tu meditační hudbu. Ale jako já jsem to sám vyzkoušel, bylo to pro mě velmi silné pustit si meditační hudbu například na tu sedmou čakru, ale na jakoukoliv, jo. A lehnout si nahý. Ale chce to kvalitní reprák, jo. Tak nějaký, aby tam byly ty dostatečné basy, ale pak to přímo cítíte, tu rezonanci toho těla s tím. Ale zase na druhou stranu je lepší, než když to člověk poslouchá jenom z mobilu, tak mít ta sluchátka. Jo. To určitě. Já, to je obecný problém. Nechci říkat můj, ale je to, že já vlastně, když to potom ladím, když teda dělám tu nahrávku té meditace, tak se snažím tam mít v nějaké odpovídajícím poměru ty slova a tu hudbu. Jo. A teď je problém. Někdo má perfektní repráky se subwoofem, že jo, a říká, mně to tam připadá, že ty hudby je moc. Někdo si pustí mobil a říká, já tam tu hudbu skoro neslyším. Ale to s tím já prostě nic neudělám. No. Ale obecně, jak už jsem říkal, opravdu já mám takový docela normální, docela slušný repráky, ale pořídil jsem si k tomu ten subwoofer, protože ta hudba to je pak něco jiného. Tady jsou hodně, já jsem to takhle záměrně skládal i jsou tam hodně hluboké tóny a já myslím, že jsou účinný, že to působí na to tělo. Tady. A pane Zelenka, celkem nedávno jsem se dal na novou cestu životní, začal jsem se zajímat o duchovno, začal jsem na sobě pracovat, přivedla mě k tomu máma, padl jsem na dno, prožil jsem si dost špatného, asi to tak mělo být. Napřed jsem viděl asi dvě videa Jardy Greenwalda, ale pak jste mě zaujal vy, moc hezky se posloucháte a už jsem u vašich videí zůstal, vaše meditace praktikuji a jsou vidět první pokroky. Takže. To jsem rád, ale ještě bych třeba, nechci se vnucovat, ale doporučil bych seminář, jo. Tam, ne, protože tam se to probere a přece jenom, jak budu citovat, jo, nechci, aby to bylo se vytahu, ale ta osobní účast, jo, při těch meditacích, je to, mnoho lidí mi řeklo, že se jim nedaří meditovat a že jim právě ten seminář pomohl v tom, že ta meditace je tam silnější za prvé, přijímá moje osobní účast a potom ten kolektiv, takže to zesiluje. A ten člověk, já nevím, abych to tak asi připodobnil, ale prostě se nějak to tam prorazí trochu jako ten nějaký mírný odpor a pak to je lepší. Ovšem, když už jsme v oblasti přisedlíku, že jo, když je tam přesilík, který nechce meditovat, tak ten se tomu brání. Takže paráda. Jo, a já bych jenom tady k tomu zmínil, že tady ta část, už jsem u vašich videí zůstal, tak samozřejmě to děkujeme, ale doufám, že to není myšleno tak, že jste zůstal už jenom u videí Míry Zelenky. Rozhodně doporučuji sledovat i jiné lidi. Nemám s tím sebe menší problém. jo, no, akorát jsem to přečetl, takže už tady píše divák, abych to přečetl, takže jsem to přečetl už dávno, takže v pořádku. A budeme tady
dál. Mám tu zkušenost s odváděním přisedlíků pomocí kyvadla. Denně jsem odvedla až 5, většinou 3 přisedlíky denně v rámci přípravy na práci, takže to bude můj kurz asi. A najednou to přestalo. Řekla bych, že jsem postupně odvedla přisedlíky celé vesnice a okolí, protože poslední dobou mám sem tam jednoho, prakticky všichni přisedlíci, co jsem odvedla, chtěli odejít. Řekla bych, že si mě vyhledali, abych je postupně odvedla. Teď se začali objevovat pro změnu usedlíci. No. Já nevím, jak velká je vesnice, jo? Ale podle určitých teda měření zase samozřejmě na principu kyvadla, i když ten, kdo to dělá, tak tomu říká třeba tenzor, ale to je úplně jedno. Tak jako těch přibližně, dejme tomu, 40% lidí má přisedlíka, jo. Tak nevím, jestli se to podařilo odvést úplně celý vesnici. Jo. Ale říkám, pokud má ta vesnice 50 lidí, tak proč ne, že? Ale pokud má 500, no tak to znamená odvést nějakých 200 přisedlíků, jo. Ale zase ještě chci v této souvislosti upozornit, že tento fenomén je potřeba brát s úvahou to, že zdaleka ne všichni přisedlíci jsou zlí, že jo? Ne všichni byli těžce nemocní, nebo jsou nějaký zlí a negativně toho člověka ovlivňují. Dokonce jsou přisedlíci, kteří i pomáhají. Jo? Dělal jsem nějaký případ, kdy ten kluk měl nějaký přisedlíka nějakého jogína a ten ho dokonce dostal na tu cestu, jo, tu duchovní. Takže. Tak já si tady potřebuji jenom na chvilku odskočit, takže ti tady dám otázku, která si myslím, jo. Tak. Máme další odpověď. Ahoj, no doufám. Ahoj všichni. Míro, ten tunel, prej je to chyták, konstrukt na duše, které odchází a vraj se má se přijít nad tunel a ne do něj. Jaký máš na to názor? A klidně můžeš to ještě rozvést třeba, jak funguje ten proces toho odcházení. Mm-hmm. No tak vzhledem k tomu, že tu metodu mám založenou o tom, že se odchází do tunelu, tak asi nemám špatný názor na to, že se odchází do tunelu, protože já si myslím, já samozřejmě nechci odmítat všechny jiné informace, které nepocházejí ode mě, ale obecně, z obecného hlediska si myslím, že je tady hodně informací, které jsou tady záměrnou manipulací, jo. Protože mnoho těch přisedlíků, které jsem dělal, tak prostě nevěděli, že mají do toho tunelu. A teďko, když teda přesvědčíme lidi o tom, že nemají do tunelu, s čímž já poměrně dost nesouhlasím, tak co se stane? Jo? Já nevím, neumím si představit, to neznamená, že to neexistuje, že jde ta duše nad tunel. Ale pokud ta realita se blíží teda mému pojetí, tak potom, když ten člověk neodejde do tunelu, tak tady zůstane a má dvě možnosti ve formě přisedlíka nebo usedlíka, což není dobře z obecného hlediska ani pro toho přisedlíka, ani pro toho potenciálního nositele. Takže v každém případě já osobně doporučuji v případě teda té smrti jít nahoru do toho tunelu. Jo. Protože si myslím, že to je cílená manipulace. Já už jsem to samozřejmě slyšel. Vím o tom, že se říká, že to je past a že se mají do toho, nemají do toho tunelu, ale zase na druhé straně je mnoho a mnoho, dokonce bych řekl výrazně převažujících informací toho typu, že se do toho tunelu má jít. A je tu mnoho lidí, kteří měli ty zážitky blízké smrti, kdy prostě do toho tunelu odcházeli. A ti, co se vrátili, protože většina se nevrací, že jo,
tak jako to popisovali jako úžasný zážitek, že tam prostě měli z toho, já nevím, takový pocit lásky a harmonie, když stoupali vzhůru. Takže že si to nemyslím. Já jsem prostě přesvědčen, že ten tunel je cesta do Barda a samozřejmě můžeme se bavit, že to je Bardo této, jak bych řekl, planety, ale na druhé straně vím i o tom, protože jsem odváděl i některé mimozemské duše, že ty prostě odejdou tunelem, ale do svého Barda vracejí se ke své ke své planetě, kde prožívali poslední inkarnace. A říkám, opravdu si, já nevím, to, já ty teorie znám, samozřejmě četl jsem to, slyšel jsem o tom, že to je umělá past, ale že to má člověk odmítnout a má jít rovnou domů. Ale co to je domů? Já fakt nevím, co to je domů. Domů je, mají se vrátit ke zdroji, nebo domovem je ta planeta nějaká jiná. No ale to přece taky není jediný místo. Ty lidi, mnozí z nás jsme prošli už mnoha planetami. Jo? Takže já si myslím, že prostě je to opět cílená dezinformace, která má těm lidem zabránit, aby odešli nahoru. No a pak tady zůstanou a nemají, protože ten tunel, který se objeví v okamžiku smrti, s tím světlem, ke kterému máme kráčit, po určité době zmizí a ty lidé už tam nemohou nahoru odejít do toho Barda. Takže, a od toho je právě potom ta pomoc těm přísedlíkům, kdy se jim ten tunel ukáže a domluví se s nima. Tak snad jsem na to odpověděl dostatečně, ale říkám, já si někdy připadám, to není tenhle ten případ, někdy si připadám jako božič mýtů, protože tady je takových jako podivných pověstí, co se má, co se nemá. Jako co to je ego a jak je škodlivý. A no prostě těchto věcí je opravdu velké množství, takže někdy si říkám božič mýtů. Jako teď samozřejmě, že jo, člověk vychází z toho, co si sám myslí a tak, ale opravdu věci, které já jsem slyšel, nebo prostě tak to za prvý takovým způsobem odporuje jakýmkoliv jako základům, o kterých lidi mluví. A logice. Přijde, že, a logice, ale mně právě přijde, že je to teď tak, že ta dnešní doba je taková, že lidi se cítí hodně podvedeni, zrazeni, mají strach a tak dále. A že jakmile přijde někdo, kdo řekne přesný opak jako většina, takže to hned berou, jako že to tak je, protože to je přece něco úplně, co odporuje těm věcem. A my jsme i zvyklí třeba z médií, že se napíše článek a my okamžitě předpokládáme, že to je přesně naopak. Takže proto ty informace... Což většinou bývá. To jo, ale že právě z toho důvodu jsou pro ty lidi ty informace jakoby o něco víc pravdivý, protože jsou tak kontroverzní a jo, oni vlastně celá ezoterika, alternativa, všichni duchovní lidi nám lhali, protože je to úplnej opak, že se něco vezme, třeba jako případ těch tvých, nebo těch kolektivních meditací, že jo, že prostě lidi dělají kolektivní meditace, nebo třeba lidi uznávají květ života a teď přijde někdo a řekne úplně přesnej opak toho, že to vlastně není dobře, je to úplně to nejhorší, co můžeš udělat. Ale je to řeknou, satanský takže... květ života. No, cokoliv, jo. Například, a teď vlastně, jo, takže odhalujeme prostě zase další zrady a podvody, jo, a je to takový zvláštní, no. Obecně se k tomu vyjádřím. Samozřejmě nejlepší je si otevřít čestou čakru intuici a pak člověk nemá takové problémy, čemu věřit a čemu nevěřit, že? Ví usedlík nebo přisedlík své jméno a kdo je? Jo. Ale já se neptám na ty jména. Já to,
Já to neřeším, no. Jako ten usedlík tady žil nějaký život, že jo? A jenom mu zemřelo fyzické tělo, jinak se stav jeho vědomí se nijak nezměnil, že jo? To je úplně stejný případ, jako kdyby jsme se bavili o tom u těch zážitků blízké smrti, když ty lidé se dostanou už teda někde na hranici toho barda a vrátí se zpátky, no tak samozřejmě perfektně vědí, kdo jsou. Že? No tak já se s nima jako o tom životě bavím, že jo, někdy, protože první, co dělám já, je, že popisuju ty přísedlíky, co bylo za života. Oni někdy říkají přísedlíci, no ale tak hrozný jsem snad nebyl. Jo, jo. Tak, potřeboval bych nějakou meditaci na odvedení myší z farmy. Pokaždé, když chci meditovat, zapnu si nějakou, tak se ty potvory objeví. Tak si chtějí taky poseknout. No. No, tak každopádně bych udělal meditaci na čištěních obývaných prostor a udělal tam pečlivě ochranné vajíčko. To je sice neodvede, ale nepustí. Nemělo by je to pustit dovnitř. No a taky promluvit si s těma. No taky špatný zařežení nejsou kočky. To je. Pane Zelenka, je možné, aby moje známá paní s kyvadlem odvedla 2 dny po smrti mého otce jeho duši do světla? Oznámila mi to před jeho pohřbem, bylo mi to moc líto, že tam nebyl v den pohřbu. Pardon, to... Asi je dobře, že tam nebyl. Se omlouváš, to myslíš, se zasmál, jo? Jo, jo, ne, jako, že to je, no, jasně, že to nerozumím, je smutná věc, ale že jakoby tam nemá být už v den pohřbu, právě má už dávno být pryč, si myslím. Tak optimální varianta je samozřejmě to, aby ta duše odešla v okamžiku, když jí zemře to tělo, že jo? Ale vím, že já si taky nejsem úplně jist tím, že bych šel hned nahoru. Já mám pocit, že bych se šel rozloučit, jo? Což někdy ty duše dělají. Jo? A pak bych teda šel nahoru. Ale jakože jako oni, občas se to stává, že ty duše se jdou na ten pohřeb podívat, aby viděl, kdo a jak opravdu truchlí, že jo. Ale ne, jenom bych zase byl opatrný, to není nic proti konkrétní paní, jo, ale co já už jsem se dověděl, jo. Nejlepší byl případ, dotyčný léčitel synovi odváděl 100 přísedlíků denně. Jo. Takže chce to určitou opatrnost. Sice nevím, proč odvedla 2 dny po smrti, nebo jestli, protože třeba už tam ani nebyl, že jo. Ale třeba tam byl, nevím, to těžko nechci se vyjadřovat, jo. Ale určitě je dobré, já tady doporučuji, pokud je to možné, ještě dostatečně za života, když tomu dotyčnému nehrozí smrt, protože je to takový, já nevím, no, podivné k němu říkat, ale podívej se, ty do 5, než umřeš, tak až umřeš, prosím tě, běž nahoru nebo travuj tady. Takže, ale je dobré, pokud možno takovou opatrnou formou sdělovat, co se děje po smrti, aby ten člověk se nedivil, co se děje po smrti. Jo? Připravit ho na to, že po smrti fyzického těla on bude dále existovat a že je vhodné, aby šel do toho tunelu, že tím tunelem se tam jde do toho barda, kde se bude připravovat na další inkarnace. Takovéhle informace. Samozřejmě je vždycky dobré, když to ty lidé dostanou tu informaci, pokud jsou ještě v dělém stavu, to znamená, nemají třeba Alzheimera, kdy už tyhle věci nevnímají. Ale kromě toho doporučuji, pokud se toto nepodaří, nebo se to nedá těm lidem říct, nebo se bojíme jim to říct, že, protože kolikrát ty lidi se bojí smrti a
je to složitý. Ale zase oni se bojí smrti a když jim vysvětlíme, že ta existence pokračuje, tak se jim mohou přestat bát. Jo. Ale pokud se nám prostě nějakého to nestihneme, tak je, nebojte se opravdu úplně bez jakokoliv strachu, že se něco nepovede, tak se s nima spojte mentálně, telepatie funguje, zejména pokud tomu budete věřit. A řekněte jim, jo, teďko bys měl jít nahoru tam do toho barda, tam se ti bude líbit a vysvětlit mu vše telepaticky. Skutečně to funguje a jde to. Já vím, že když jsem odváděl jednoho přísedíka, tak se mi zeptal, a nebude to bolet? Tady ještě doplňuje, jeho duše tam nebyla, protože jsem slyšela různé verze od lidí vám podobných, že duše zůstává mezi námi více dní. No nemusí. Samozřejmě tady je verze. Já si myslím, že i lidé, kteří nejsou nějak poznamená tím poznáním, takže prostě normálně v okamžiku smrti přirozeně odejdou nahoru, jo, bez nějakých těch. Rozhodně jsem přesvědčen, že neplatí to, že ty duše tady zůstávají nějaké dny a pak nějak jdou. Ale ten... Četl jsem více těch termínů, dokdy by ta duše měla odejít, protože potom ten tunel zmizí jako opticky. Oni úplně přesně řečeno přestanou vidět to. Tam máme toho kamaráda, s kterým tyhle věci konzultujeme, tak oni ho prostě přestanou vidět a už potom jako nemají kam jít. Akorát jen teda se je jako... Jsou různé názory, kolik je to těch dnů, že jo. 4, 14, 44. Já jsem osobně přesně 44, to už opravdu není. A tak nějak bych se přikláněl spíš těm 14 dnům. Ale opět to může být jako vždycky všecko v podstatě individuální. Takže nemusí tady zůstávat mezi námi. A už vůbec teda nemusí zůstávat ani mezi námi. Některé ty duše, zejména třeba pokud, jako byl třeba zajímavý případ, setkal jsem se s duší člověka, který byl za života slepý. A on najednou viděl, že jo, protože pak už na to nepotřebuje ty oči, tak ho zajímalo tedy ten svět, jak to tady vypadá. Byla tam taková trošku, bych řekl, zajímavost v tom, že on si nějak šel podívat na to, jak vypadaly ty ženy, s kterými za života něco měl. Jo. A jediný komentář, který tomu říkal, Ježíši Maria. Tak to je nějaký vtip ze semináře. Ne, není. Já vím, ale mělo to vtipný závěr. To je konkrétní případ, když jsem odváděl toho přísedlíka, který byl slepý a neodešel, protože tady šel podívat, ale právě když si podíval na ty ženy, že jo, protože když byl slepý, tak to nevadilo. Tak si říkal, že se radši koukat neměl. On řekl jenom Ježíšmarja. Tak. No a právě tady, kdo vlastně s jistotou může říct, jak je to z duší, pan Drábek říká něco úplně jiného. Najdete spoustu lidí, kteří si budou odporovat v tom, co říkají a právě je na vás, co vám nejvíc sedí. Já jenom jedinou věc, nepřesně řečeno na svoji obhajobu, je, že mám s odváděním přísedlíku docela jako velké zkušenosti. Říkám, k dnešnímu dni mám asi 9300 případů. Jo. A jako... Samozřejmě, že si s někým povídám, to si člověk může vymyslet a podobně, ale ty výsledky jsou takové, že ty lidi skutečně jako ztratějí ty potíže, opravdu ze dne na den. Jo. Dokonce mi říkají, někdy napíšou lidi, že ještě nejsi, jako že to nemůže být placebo efekt, protože já jsem odváděl ráno, poslal jsem mail někdy odpoledne,
A oni se na ten mail podívali až třeba druhý den nebo klidně za dva dny. Ale tu úlevu cítili okamžitě. Mm-hmm. Tak, další. Takže poslední slovo bylo okamžitě. Aby jsem to nezapomněl. Tak, poslední slovo, co si řekl, bylo okamžitě. No, tak víc jsem neřekl. Takže tak oni tu úlevu jako cítí okamžitě. A druhým takovým aspektem, který mě utvrzuje, že ty moje informace a postupy jsou nějakým způsobem blížejí teda pravdě nebo skutečnosti, je to, že já popisuju ty přisadlíky, jako co, jací byly za života. A vždycky, ale často se mi stává, že jako byste tady s náma bydlel, nebo celý náš dědeček, jo. Pokud se jedná o cizího člověka, ho nepoznají, ale někdy prostě přímo vědí, kdo to je, protože ten popis je jako naprosto přesný. Jo. Takže z toho důvodu vycházím, že by moje verze mohly být docela pravdivé, ale krom toho říkám, omlouvám za to, co řeknu, ono je to v podstatě úplně jedno. Tam je jediná věc, jestli to těm lidem pomůže nebo ne. A když to těm lidem pomůže, tak ta teorie kolem toho, jestli je pravdivá nebo nepravdivá, ale to jsou někdy, ty to určitě víš, to jsou někdy, jako některým dnem se úplně změní život. Jo. Oni se třeba 10 let trápí, nebo 3 roky se trápí s dítětem, protože tam je ten vliv toho přisedlíka a odvede se přisedlíka, to dítě je najednou zase úplně stejný, jak bylo před 3 lety. Taky jedno, jestli se Zelenka v té teorii okolo mílí. Rozhodně je to jedno těm lidem. Teda, že jo. Proto je podstatný, že se prostě výrazně a někdy se opravdu výrazně změní ta kvalita života, ale nejenom těm lidem nebo těm nositelům, ale dost často i okolí. Říkám, to jsou takové případy, že jo, psala mi nějaká žena, že už prostě nedokáže mít ráda svého syna, protože ten každou chvilku přijde a říká, maminko, já tě nenávidím. Jo, tak ona už říká, že jí to vadí, ale že už prostě nedokáže k němu cítit lásku. No. No a pak mi napsala, že se každý večer mazlí. Jo, že to je v pohodě. No tak jako je to jedno, jestli ta metoda je správná nebo není, že podstatní jsou v tomhle případě výsledky. To určitě. A těch je skutečně, myslím si, že teda vzhledem těch 9000 případům, že statisticky, ze statistického hlediska je to opravdu významný efekt, jako nebo percentuálně významný efekt, jo. Tak ještě se budeme držet u těch přisedlíků. Mohou být lidé s postižením náchylnější na přisedlíky? Známá má postiženou dceru, autismus a těžká mentální retardace. Pomůže zde meditace? No tak zaprvé, já nevím, jestli ta těžká mentální retardace je opravdu od samotného narození, nebo jestli vznikla v průběhu doby. Jo. Pokud mohla vzniknout v průběhu doby, tak by se skutečně mohla jednat o přisedlíka. Jo. A zda pomůže meditace, tak to nemohu vědět. A v konkrétním případě. Jo. Mnoha lidem pomohla. Jo. Ale jestli v tomto konkrétním případě pomůže, to nemůžu říct. Ale myslím si, že se tím nedá nic zkazit, že když se pustí, já nevím, meditace na srdeční čakru a léčebná meditace. U toho autismu tam mám ještě meditaci, kterou se já chystám předělat, protože to je jedna z nejstarších ještě
s původní muzikou a je to meditace na dyslexii a autismus, kde jedním z těch, co se tam pracuje v té meditaci, i s pročištěním spojky mezi levou a pravou hemisférou. A jsou lidi, co vypsali zase, že jim to pomohlo. Tak, ještě prosím, já ještě bych řekl jednu věc. Jo. U dětí odváděl jsem přísedlíka kočce, psovi, nebo v kočkám, psům, koňům a pomohlo to. Jo. A i včetně toho, že se jim pouští meditace a samozřejmě u těch malých dětí taky. Ono někdy prostě není nutné, aby ty bytosti, na které ta meditace působí, aby rozuměli nebo chápali ten smysl slov, protože já jsem se na to ptal kamaráda, oni ty meditace někdy jdou přímo k duši. Jo. Dokonce u některých lidí, který tomu nevěří, je lepší třeba tu léčebnou pustit, až když usnou. Jo. Je to teda někde na hranici s tou zahrávání si s tou svobodnou vůlí toho člověka, ale faktem je, že ten léčebný efekt tam kolikrát je. Ale u těch malých dětí, že jo, tak zeptejte se dvouletýho dítěte, jestli chce slyšet meditaci, když neví, co to meditace je. Jo. Ale zase na druhou stranu mi jedna žena řekla, že má uložený meditace v mobilu a její, myslím, tříletý dítě vždycky večer přijde a teďko takhle listuje v tom mobilu a teď ukáže, tuhle meditaci chci. A na minulý semináři mi jedna žena řekla, má 9letýho kluka a když je tam nějak taková horší atmosféra v té rodině, nebo něco se stalo, tak řekne, mami, půst zelenku. Tak, máme tady pár dotazů, tak nechceš ještě nějaké ty organizační věci, nebo už si to zmínil? Jo, ne, nezmínil. Teď se jedná právě o ten jeden seminář, jak jsem říkal, že zatím se nám nepovedlo ještě. My jedeme do Chorvatska teďko v červnu, tak se ještě pokusíme něco sehnat na nějaký ten termín v září do Chorvatska na ten týdení, který jako si vždycky hodně lidí pochvalují, protože ono je to v podstatě dovolená s koupáním a plus bonus jsou tam teda meditace a ty informace. Tak vícedenní seminář v Beskydech bude. Je to H-Resort Kunčice pod Ondřejníkem a je to od 24.7. až 27.7. Jediný takový trošku věc je, že tím, že jsme to šli schánit pozdě, že to je od pondělka do čtvrtka, protože ty víkendy už jsou ztraceny. Ale pokud někdo má zájem na sebe pracovat, odvádět, zase bude je tam na tom třídenní nebo čtyřdenní semináři je samozřejmě mnohem více informací a mnohem více meditací, nejen směřující k tomu odvádění přísedlíků, ale stejně vždycky největší zájem na všech seminářích i na tom týdenním, kde ale čas tam se opravdu těch meditací dělá hodně, tak stejně vždycky jak ty přísedlíci jsou takovej fantom, který lidi zajímá nejvíc. Tak to je všechno? Jo, no tak teď jsme právě měli od čtvrtka do neděle jsme měli seminář v té Modrá harmonia, což je kousek od Bratislavy a v podstatě takovým tím zlatým hřebem večera, nevím, jak to říkal, protože ono to bývá, teď to bylo teda čtvrtek, pátek, sobota, neděle, někdy to jenom pátek večer až do neděle, pak je to dost nahustěný a je to takový to, tak bývá to v tu sobotu večer, tak bývá meditace na 6. a 7. čakru, aby
se to vědomí dostatečně rozšířilo a pak se odvádějí přisedlíci a rostliny parazity. Dělám tu meditaci na to a potěšilo mě, že orientační 80% úspěšnost. Jo. Jako 80% účastníků se to dařilo. Někteří je viděli, povídali si s nimi. Pane Zelenko, prosím, při dělání vajíčka mám problém si představovat, jak se nafukují ty jednotlivé vrstvy, ty barvy, a jediné, co cítím opravdu fyzicky, je to, jak mi proudí energie čelem do šesté čakry. Myslíte, že to snižuje účinnost té meditace, nebo je podstatné, že se snažím? Určitě je podstatné, že se snažíte. Ale já říkám, že mojí velkou výhodou je to, že když jsem začínal, tak jsem nic necítil, nic jsem neviděl. Takže jako si to umím představit, ale to, že něco nevidíme, nebo lidi říkají, že nic nevidějí, nebo že necítějí ty energie, ještě neznamená, že ty energie neproudí. Jo. Pokud teda, jak ten dotyčný píše, že to cítí jenom u té šesté čakry, mohou být ty ostatní čakry částečně přivřené, takže bych doporučil udělat si meditace na ty jednotlivé čakry a pročistit je. Jo. Teď tam mám poměrně novou meditaci, která vznikla na základě posledního semináře v Chorvatsku, to je meditace na vyčištění všech sedmi čaker. To bych asi v tomhle případě doporučil, protože ta meditace s tím výbuchem, tam si myslím, že to opravdu nepotřebuje žádné zvláštní cítění těch energií, ale je nutno počítat, já tady v daném případě nevím, jak dotyčný muž dlouho medituje, ale v těch počátcích je to úplně naprosto normální věc, ale nic se tím netrapte, pokračujte a najednou zjistíte, že vidíte, že tu energii cítíte. Ale tady bych trošku jako měl pocit, že některé ty čakry můžou být mírně přivřené, když je to cítíte jenom na tý šestý. A co odvést parazity z našich politiků? Oni ani nemají moc parazitů, ale no mají samozřejmě, ale dost mají přisedlíků, ale tam to nemá význam, protože tam hned přijde novej. Že jo? Přesně tak. A může být ještě horší. Já jsem samozřejmě, to není první dotaz tohoto typu a myslím si osobně, že obzvlášť, že třeba někomu politikům tvoří tu parazitickou kvazibytost a tam to už zavání černou magií, bývá to na tu šestou čakru, aby to ovládalo, tak tam by to znamenalo, já tomu říkám rozptýlit, prostě vyčistit tu čakru od té parazitické kvazibytosti, ale pak s tím pracovat pořád. Protože tvůrce to obnoví, no. Jednorázová pomoc u těch politiků asi nepomáhá. A kromě toho moc bych se nedivil toho, že za to nemůžou jenom teda přislíci, ale parazitické kvazibytosti, ale osobnostní charakteristika daného politika. Hezký večer. Máte prosím vysvětlení, proč i přesto, že se snažím, nemám ráda slunce, kontakt s přírodou a nemohu stát bosou nohou v trávě, ani sednout si do trávy nemohu? Děkuji za odpověď. Já u těchto otázek toho typu to je problém, protože stejné příznaky u různých lidí můžou mít úplně různou příčinu. Takže když teď něco řeknu, tak je takový, a nevím, o koho se jedná, neviděl jsem ani fotku, abych se mohl načíst, ale typ bych si, že to je něco z minulého života. A nebo je tam přisedlý, který to nemá rád. Nemá rád přírodu. Jo. Já se pamatuju, když teda odbočím, tak
jako perličku, když jsem jezdil co by vedoucí na ty pionýrské tábory, tak jsme měli nějakou družbu s Němcema, jezdili tam německý děti s německýma vedoucema. A tam ten jeden vedoucí tam přijel s tím, že má alergii na slunce a na trávu. Takže po třech dnech odjel zase domů, protože jako mu to nedělalo dobře. Jo. Ale tady bych si říkal, tady bych viděl dvě věci. Buď to může být z minulých životů, a ne, tady ještě by byla zajímavá otázka, jestli paní Ivana to může doplnit tu otázku, jestli to má jako v podstatě principálně od narození nebo od určité doby. Pokud by to bylo od určité doby, třeba já plácnu, vůbec netuším, kolik jí je, jestli je 50 a má to od půl roku, tak to bude pravděpodobně spíš ty karmické příčiny, ale jestli to má 5 let, tak bych to zase typnul na toho přísedlíka. A předtím to neměla. Jo? Mirku, prosím, co s vnukem, který je v zajetí mobilu a her na PC? Není to taky určitá posedlost kvazibytostmi? Můžu provádět nějakou meditaci v jeho zájmu? No, je to problém, no. Já mám vnoučata a to je prostě... Já nevím, co s tím, jo, protože to je takový fenomén, že jo, to mě líčí třeba vnouček, že jo, nebo u vnuček, že jo. Oni, to pozoruješ, jak děti vycházejí ze školy a první, co je, že zapnou mobil a koukají do něj, že jo. Já dělám jednu věc, ale nevidím zase až tak pozitivní efekt, že čistím tím výbuchem 6. čakru. Ale je možný, že by to bylo ještě horší, kdybych to nedělal. Jo. Jinak nevím, protože to je... Je to... Já se obávám, že to je tak silné už i z toho důvodu, že se to dostalo do toho morfogenického pole lidstva a dětí. Takže čím víc lidí má tuto závislost, tím víc to působí na ty další a další. Tam jsou dvě věci. Jo. Co nejvíce to dítě zaměstnat jinými činnostmi, ale oni ty děti jsou stejně na tom tak závislí, že jo, oni jdou dělat, jezdit na kole, co je baví, nebo si hrát na zahradě, nebo co takového. Ale v okamžiku, jak přijdou první, co jedou na ten mobil. Jo. Je to složitý, ale myslím si, že to hodně ovlivněno jako tím morfogenickým polem lidstva, že to dělají, já nevím, stovky milionů po celém světě, bych řekl. Možná jsem moc nepomohl, ale kdybych věděl jednoznačné řešení, tak už bych ho dávno uplatnil. Tak, tady jsou otázky podobného typu. Funguje tvoření ochranného vajíčka, i když zaspím při meditaci a když při meditaci usnu, má také účinek? Řekl bych asi poměrně jednoduchou odpověď, ano. Ale když se, u toho ochranného vajíčka je asi dobré to vydržet, ale ono zase to ochranné vajíčko se dá dělat za minutu nebo za dvě, jo. Tak tam by to usnutí nehrazilo. A co se týče meditace, tak záleží na tom, o jakou meditaci se jedná. Například, když si budu dělat meditaci na srdeční čakru pro sebe nebo pro sebe léčebnou meditaci, tak tam jsou zkušenosti, že to funguje, i když člověk usne, protože to jde k té duši. Ale pokud někomu například druhé osobě chci rozptýlit parazita, no tak když usnu, tak ho asi nerozptýlím. Jo, takže jedná se podle typu meditací. Ale určitě je lepší si to pustit a usnout, než to nedělat. Jo. Přesně tak.
A pak byla tady druhá otázka, je silnější nebo slabší meditace, když medituju sám, anebo vedená meditace například s panem Zelenkou? Lidi tvrdí, jo, a já taky to bylo měřený nějaký pomocí toho kyvadla a já ten pocit mám taky, že je to lepší prostě, když je to vedený přímo, jo. Protože já nechci, aby to prostě nějak vyvyšuju, ale já do toho prostě vkládám hodně energie. Takže si myslím, že to je lepší. Jo. Že to je lepší napřímo, že jo, na některé z těch seminářů, ale potvrzují mi to lidi, kteří se těch seminářů zúčastní, že se to téměř nedá srovnat. A zejména, když se někomu úplně nedaří meditovat, začíná, tak na takové to prošťouhnutí toho kanálu, že to je dobré. A věřte mi, že to neříkám jenom proto, abych vás přilákal na seminář, ale opravdu se tak děje. A netýká se to určitě jenom mě, že ta meditace je silnější i u jiných lidí, když je to napřímo. A ještě to má vliv taky to, že se to dělá v kolektivu těch lidí. To taky na to má vliv. Mě by zajímalo, jak je to s démonickými bytostmi, například posednutí démony, který je možno najít v biblických popisech, padlý anděle a tak dále. No to je právě otázka. Jo. Já si myslím, že to, co se popisuje často jako posedlost démony, že to bývá přísedlík nebo ta parazitická kvazibytost. Jako, když se mi někdo zeptá, zda to nemohl být démon, tak bych ho požádal, ať mi definuje, co to je démon. Jo. Protože tady se říkám, a to je obecný jev, když teďko se o tom budu bavit, tak se používají výrazy, ale bez definice. Jo. Někdo si mi řekne, nemůžu být posednut démonem, ale já potřebuji, co teda on si představuje pod pojmem démon. Jo. Já nevím, jaká je tvoje zkušenost, já jsem se s démonem ještě nesetkal. Jo. Vždycky se jednalo o přisedlíka nebo parazitickou kvazibytost. Jo. Což jsou dost široké pojmy, které to... Přesně tak, no. Já to, tak ono, prostě každý to nazývá jinak, ale je to prostě, já to nazývám souhrně prostě entita, ať už je to něco třeba uměle stvořeného, anebo přisedlík, což je prostě duše člověka. Takže jako, když potom někdo bude tady pak říkat a diskarnát a separát a démon a někdo říká prostě jakýkoliv názvy, no tak je to za mě jedno a to samý a to znamená poslat to pryč. No to určitě. Ale říkám já, to je právě přesně ono to, já se s tím setkávám často, že někomu říkají, že jsou to démoni a podobně. A teď, oni ty lidi jsou docela často, řekl bych, až nepříjemně strašení různými teda léčiteli a tím, protože čím je víc vyděsej, tím je větší šance, že víc zaplatí asi. Ale teďko zase právě nějaká paní byla vystrašena, že dcera je ovlivněna satanskými energiemi. No, mě by zajímalo tu definici. Jo. Ale ten démon, no, já nevím, to prostě musí ten člověk říct, co to je, protože já si myslím, že kdybychom se zeptali 5 lidí a 5 léčitelů a teďko ještě u nás a někde v jiných krajích, tak by toho démonova definovali úplně jinak, že? Přesně tak. Je možné si prostřednictvím meditace přitáhnout bytost, která se nám líbí? Jestli tím jako myslí člověka nebo bytost? No to jsem právě chtěl říct, jestli je míněno teda. No tak jako pokud by se mělo jednat o teda když hledáme partnera, no tak bych doporučil teda tu meditaci na srdeční čakru, ale opatrně, aby to ne... Jako jsou samozřejmě rituály, ale opravdu bacha na to, aby to nebyla černá magie, že? Abychom nějakými mentálními, magickými postupovali
neomezovali svobodnou vůli nějakého člověka. No. Já říkám, tady je otázka, jestli je míněna teda fyzická bytost, anebo nějaká nadpřirozená bytost pekla, no, tak toho si myslím, že ne. A co říkají, pane Zelenka, vesmírní informátoři? Jako na jaké téma? Asi co bude, že jo? Co bude, no, tak to je téma každých 14 dní. Jo. No nevím, já teďko poslouchám, to si stačí zadat na internetu, teď jsou teda, to jsou zase, já jsem slyšel asi čtyři teda ty různé předpovědi, no ale některé jsou fantastický, že jo. V červenci už jsem vtrhne světlo a Ameriku a to zavalají tsunami a odejdou ty temní lidé a budeme tady se mít nádherně. A už to bude v červenci. A znám jednoho člověka, který to přímo takhle říká, tak jsem, s kterým se stýkám poměrně často, tak se ho 1. srpna zeptá. No, tak jako co se týče nějaký, já jsem to teda neslyšel jenom z toho, co teda ty si teď říkal, nebo takhle, někdo mi to říkal, že se něco jako říká, ale já se o to moc úplně nezajímám. Ale jako jestli v červenci nás tady zaleje světlo a bude to tím, že se vyhubí nevinní obyvatelé USA, tak jako nevím, no, je to takový zvláštní. Ne, no, tak jako pravda, já mám na to dvojí pohled. Jo. Jeden pohled je poměrně skeptický a druhý pohled je, že zase některým lidem to může dodat naději, že jo, pak se to nestane a pak dostanou zase novou naději. Tak jako. No tak ten termín jako se dá posouvat. No, takže. No, já se na to dívám samozřejmě, teďko nemluvím o těch tsunami, že jo, to je, ale taky by se mi to líbilo. Že jo. Teďko jsem někde viděl na internetu, že bude inaugurována Lady Diana jako britská královna a inaugurován bude Trump a jeho viceprezidentem bude mladý Kennedy, který se zabil tím letadlem údajně teda. Nebo podle nich se nezabil, ale se schoval, no tak. To už bylo teď na podzim, to bylo, že do 30 dnů se to stane, no. No, tak teď je to zase na červenec. No jo, no. No dobrá, takže to byly tady všechny dotazy, takže uvidíme, co se stane za 14 dní, jestli se vůbec spojíme na vysílání, jestli třeba už nebude tady všude světlo, že třeba ani kamery to nebudou zvládat, uvidíme. Takže. No, pro mě děti skáču do řeči, ale ta právě jedna z těch informací bude, že budou vypnuty všechny tyhle kanály televizní a bude tam běžet 8-hodinový pořád jako smyčka dokola, ve kterém se bude řečeno lidem, jak to opravdu je. Jo, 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 to jsem taky četl, no, že to bude v těch televizích a že všichni prohlédnou a. Někteří neprohlédnou stejně. No, to je jasný, že jo. Kdo chce prohlédnout, může. No. V dnešní době řeknu, no jo, to jsou zase nějaký na nás finta, aby nás blbli, protože to si můžeš říct vždycky, že jo. No jasně. Může tomu i tak být. To je dobrý obranný mechanismus a samozřejmě mnohdy to taky je, takže já se těm lidem vůbec nedivím. Jo. Takže to, no dobrá, takže to bylo dnešní vysílání, uvidíme se zase za 14 dní s nějakým zajímavým tématem, a takže já ti moc děkuji, že jsi dneska odpovídal na zvídavé dotazy lidí a samozřejmě budu se těšit zase za 14 dní na viděnou, takže pokud chceš, můžeš se rozloučit s diváky nebo ještě něco můžeš říct. Ne, myslím, že ne, takže já jsem teďko teda dost vymluvený za ty 4 dny, no, a těch dotazů bylo hodně, ale já mám dotazy rád, protože myslím, že už jsem to tady říkal, protože zase nechci, aby to bylo, že se vytahuju, ale já dost často odpovědi dostávám, jo? Ale už mě nenapadají ty otázky, takže ty otázky vlastně rozšiřují i moje poznání, takže
jsem za ně vděčný. Samozřejmě pokud to není z kategorie ČKD, to znamená často kladené dotazy, že jo, tak jako jak se dělá ochranné vajíčko a podobně. Takže já jsem vděčný za otázky. Takže já se rozloučím, nashledanou, dobrou noc. Tak to bylo dnešní vysílání, já vám moc děkuji za to, že jste se ptali a samozřejmě budeme rádi, když u nás budete sdílet, lajkovat a jakýmkoliv způsobem šířit příznaky transformace a samozřejmě si můžete i připojit do naší členské sekce, kde jsem za tento měsíc květen natočil 10 videí do svých úvah na různá témata, ať už strach, jak si dovolit, jak si vysílat přání, nebo jak funguje rodová karma. Avata má taky úžasný pořad Glosy a Vybrožové, takže kdo byste chtěl, můžete dole kliknout na tlačítko připojit se, případně jít na naše stránky příznakytransformace.cz, kde se dozvíte, jak ten proces funguje a co vše získáte, když se stanete členy členské sekce Příznaky transformace. No a další vysílání budou následovat. Zítra bude Markéta von Burg s Anitou, takže bude zítra také vysílání. No a další vysílání samozřejmě také bude. Takže určitě se dívejte dál. Můžete se podívat samozřejmě i na starší videa, protože i starší videa mají svoji velkou hodnotu. Takže se mějte krásně a mějte se prostě, dovolte si a užívejte si a budoucnost bude taková, jakou si ji vytvoříte. Takže nech vás provází síla, jak říká Ava.